Hitlerův komplex méněcenosti je pěkně vystižen vlastními jeho slovy v zápise o rozhovoru s Cianem 13. srpna 1939. V rozhovoru z něhož vyplývá, že Mussolini a Ciano daleko přesněji odhadovali evropskou situaci než Hitler, postěžoval si vůdce Germánů. Západní demokracie jsou ovládány touhou vládnout světu a nebudou považovat Německo a Itálii za státy jim rovné. Tento psychologický prvek přezírání je pravděpodobně to nejhorší na celé věci kousek dále z téhož pocitu méněcenosti velikářské prohlášení. Jsem šťastný, že žiju v době, v níž kromě mne je ještě jeden státník, který veliký a jedinečný bude vyčnívat v dějinách. Gestapo našlo konečně obhájce. Pro každou z organizací, jež jsou žalovány jako organizace zločinecké, nalezli již před časem soud obhájce. Jen do obhajoby gestapa se nikomu nechtělo. Nyní byl stanoven doktor Rudolf Merkel z Norimberku, aby potíral důkazy obžaloby o zločinnosti gestapa. Obhájce byl celou válku v německé armádě jako četař. Tvrdí, že nebyl členem nacistické strany, ale jeho členství v Lize pro zahraniční němectví je legitimace dostatečná. Krupp promluvil v roce 1944 na univerzitě v Berlíně. Mohu tu prohlásit, že němečtí podnikatelé následovali nové směry nadšeně, že veliké úmysly svého vůdce učinili svými a stali se jeho věrnými stoupenci. Jak by jinak mohly být překonány úkoly mezi rokem 1933 a 1939? A zvláště oni po roce 1939? Jen tajnou činností německého podnikatelství bylo možné udržet krok s nastalými úkoly po roce 1933 a znovu vybudovat německou branou moc. Výroba oceli byla v Německu v roce 1933 74 000 tun. V roce 1938 477 000 tun. Benzínu vyrobilo Německo v roce 1934 387 000 tun a v roce 1938 1 494 000 tun. Setkáváme se s intuicí Adolfa Hitlera poprvé v denníku jodlově. Hitler nechtěl povolit odklad obsazení Norska na 10. května, protože se to, jak píše Jodl, příčí jeho intuici. Ospravedlnění podle Hitlera. 22. dubna 1938 Hitler rozebíral vojenskou situaci a prohlásil, že napadnout někoho bez jakékoliv příčiny nebo bez možnosti ospravedlnění je oprávněno jen tehdy, jestliže jde o vyřazení posledního protivníka na pevnině. Ruska. Jinak by nepřátelské veřejné mínění mohlo způsobit, kritickou situaci.